Ahoj, jmenuji se David a dnes s naším společenstvím se tady scházíme, abychom oslavili Pesachovou večeři. Já jsem byl v loňském roce biřmován, jsem za to rád a jsem rád, že se s naším společenstvím pravidelně scházíme. Je to pro mě velice důležité a přál bych vám všem, abyste i vy měli možnost se stýkat s nějakým společenstvím, v kterým se budete zkrátka všichni cítit dobře. Jmenuji se Kateřina. V roce 2024 jsem byla křtěna a biřmována a od toho okamžiku se mě proměnil krásný život a vám všem bych chtěla popřát krásný život, ať žijete v božím požehnání. Já jsem byl pokřtěn o loňských velikonocích a jen těžko se popisuje, jaká ta zkušenost je, ale bylo to pro mě ohromně silné. Jednak ten moment jako takový a pak každý den mně přijde, že roste určitá síla ve mně dávat dobro a vnímat ho v ostatních lidech. A já bych vám všem přál, kteří vnímáte nějaké takové poslání, abyste ho vyslyšeli.